Budějovicích jsme rozebrali obsah černého kontejneru na směsný odpad v blízkosti paneláků na sídlišti v Českých Budějovicích. A ve výsledku se nám ukázalo, že převážná většina odpadů z kontejneru je nějaký využitelný odpad. Největší hmotnostní podíl dělá biologicky rozložitelný odpad, který po zvážení odhadují, že ho bude až 1/3. Důležitou část dělá plastový odpad, tetrapak, nápojový plechovky a papír. Po vytřídění všech těch využitelných složek nám zbyde z tohoto celého černého kontejneru takovejhle černý pytel s odpadem, který jsme nezvládli ručně vytřídit do těch využitelných složek. Takže místo každého takového velkého černého kontejneru by tady mohla stát malá popelnice na odpad. Důležitý je, že všechen tenhle ten využitelný odpad, plasty, tetrapak, kov nebo biologicky rozložitelný odpad by se do budoucna dle závazku, který máme v rámci evropských odpadových směrnic, měl využívat a recyklovat. Pokud bude ale v Budějovicích stát spalovna odpadů, tak se bude s recyklací konkurovat. Pokud to bude spalovna, zablokuje recyklaci těchto materiálů odpadu, který je v současnosti ve směsi, a všechen tenhle ten odpad bude končit ve spalovně. V druhém scénáři, pokud by tenhle ten odpad byl skutečně dle našich závazků recyklovaný, tak by spalovna musela svůj odpad dovážet a možná i ze zahraničí.